Každý z nás vybírá svou vlastní cestu. Někdo se věnuje bojovým uměním, někdo cvičí jogu, jiný praktikuje čínskou medicínu, další ajurvédu, někdo se věnuje malířství, jiný skládá básně, někdo hraje na hudební nástroj, další se pěstuje ve starobylém cvičení rytířů, někdo chodí do kostela, jiný do chrámu, ale všichni svým způsobem hledají svou vlastní přirozenost, návrat ke své vlastní přirozenosti a ke svému středu. Cesta, kterou nastoupíš, je pro tebe jakási berlička nebo pomůcka, která ti vnáší do života určitý řád, pravidelnost. Hledáš v ní odpovědi na to, co tě zajímá a přitahuje? A zároveň pomocí této cesty můžeš vyjadřovat svou určitou kreativitu. Každý svou cestu vyjadřuje svým individuálním způsobem, jedinečným. A tato cesta vlastně nikdy nekončí, jelikož cesta nemá počátek ani konec. Jejím účelem je spíše směřovat tvé úsilí cestou spirály, to znamená k návratu ke svému středu. Prostřednictvím této cesty neustále prohlubuješ svůj vhled a uvědomění. Vývojem na této cestě se stáváš stále více uvědomělým, bdělým a citlivějším. Je to něco, jako kdyby smíchal šálek čaje, lžící a začínal od největších kruhů a postupně tyto kruhy zjemňoval a přibližoval do středu šálku. Až najednou míchání zcela ustane a ty uslyšíš a ucítíš jenom jemné vibrace. Na tobě, na tvých dispozicích a respektive na tvých vnitřních kvalitách, kterou cestou se budeš ubírat. Můžeš tomu říkat jakkoliv. A někdy, možná, dojde k tomu, že svou cestu nazveš cestou bez cesty. Cesta se ti stane cílem. Cílem, který je už teď a tady, pouze má několik nespočet různých úrovní. Úrovní, jež je možno vnímat stále hlouběji a hlouběji a hlouběji. Následováním své vlastní individuální cesty se naučíš postupně osekávat přebytečné hrany a zaoblovat to, co je takzvaně umělé, nežádoucí. Tím, jak se začneš přibližovat svému středu, vnitřní začne expandovat na povrch. Tvůj vnitřní svět se protká se světem vnějším. Pak již nebudeš rozlišovat, která cesta je dobrá a která ne, která cesta je žádoucí a která méně žádoucí. Všechny cesty, které tě navedou do středu, do své přirozenosti, jsou správné. Všechny takzvané správné cesty totiž směřují k dobru s velkým D, k pravdě s velkým P, k soucitu, laskavosti a pokoře. Ty však stojíš svýma oběma nohama pevně na zemi a z tvých očí jiskří duch života. Tvým úsilím již zdaleka není překonávat druhé. Již nemáš žádnou touhu soutěžit a v duchu se jen s pokorou pousmíváš nad svými představami, které jsi měl na počátku své cesty, když jsi kdesi v dáli očekával svůj velký vytoužený cíl a chtěl si všem ostatním ukázat, jak jsi velký a schopný. Cesta bez cesty a cíl bez cíle. Cesta a cíl jedno jsou. Nyní záleží na tom, jak to pochopíš a promítneš do reality, která se odehrává vedle tebe.